Já miluji grilování a vím moc dobře, že v tom nejsem sám. Co nás všechny dovede otrávit, je to, když nepřeje počasí, ale pro tenhle případ nevěžte hlavu, Míle má připravený dva produkty, kterýma se tahle situace dá řešit. První je tepan, skvělá věc, na který se dá dělat úplně všechno verzatilní, má to obrovské možnosti. Druhá varianta je grilovací deska, kterou můžete snadno použít na vaší indukční varní desce. Teď si ukážeme, jak na to. Já tady mám dva různý druhy masa a dva způsoby vaření. Maso, který budeme dělat na grilovací desce, tak napřed potřeme olejem jenom. Posolíme, opepříme samozřejmě a rovnou ho tam posadím. Tak, už to běží. Na tepan nalejeme trochu oleje a maso dáme teprve na něj. Teď to ještě malinko pokapeme. Jak na tu grilovací desku, tak na ten tepan samozřejmě můžu přidat zeleninu nebo nějakou přílohu podle libosti, chleba. Můžeme si vybrat nekonečné množství. Jako u každého masa na grilu je důležité mít to zahřátí na vysokou teplotu, aby se to maso zatáhlo a ta šťáva zůstala vevnitř. Když dáte to maso na ten grill, nepokoušejte se s ním moc brzy hejbat, hezky ho nechte zapéct, aby se vám to nenalepilo celý na ten grill, pak se teprve pokuste s tím pohnout. Je kapička oleje, to bude ono. A je to hotový. A je to vypnem. Grilovací deska má samozřejmě tu výhodu, že ji můžete snadno dát samozřejmě po vychladnutí do myčky. Krása. U tepanu je to trošku jinak. Tady na tu desku můžeme dát trochu ledu. Ta se tam změní ve vodu, zavaří se a nechá nám to krásně odmočit. A trochu tomu pomůžeme. Tak. A je to. Tepan máme krásně čistoučkej, grilovací desku dáme do myčky a vnitřního grilování se vůbec nemusíme bát. Tepan je skvělej nejenom na grilování, ale dají se na tom dělat palačinky, vejce, zelenina, ryby, co si jenom vzpomenete.